Čau všichni, já jsem Rošvera. Dneska tady máme takové speciální video, protože jsem se rozhodl, že něco taky podnikneme znovu v autě, protože poslední moje videa v autě většinou mají parádní úspěch, protože jsme třeba s Devem dělali autoškolu, dělám klasický Deškem Ostrava, tak jsem si ještě řekl, že bych něco udělal v podobném stylu jako autoškola a dneska totiž budu učit kámoše řídit. Já vás zdravím, já jsem tady Patriku kámoš a dneska budeme řídit tuto krásku. Jmenuji, pokud jste to poznali, tak je to Matěj, budeme řídit tady tohle auto, které je Ferrari SP90 z roku 2014. A... Ale mě taky můžete znát z některých jakože videí, jakože co to bylo, vanoční filmy a tak. Dělali jsme spolu vanoční film na poslední. Velký, já jsem známý už prostě tváří. Jo, měli jsme tam takové super role, že já. To jsme se nedá nepopsat, ale. Tak jsme si řekli s Paťasem, že nemám nic lepšího na práci, než v čtvrtek. Slunko praží jak svině, tak jed s autíčkem ven a prostě já dělám autoškolu, takže se chápem, autoškolu dělám, tak Paťa se bude dneska učit ještě řídit trochu. Přesně tak. Tak sedneme do toho a půjdeme rovnou na to. Takže Matěj, jo? Jsem instruktor řidiče. Jedna věc je asi důležitá říct, že tady tohle to není ani farming, jo? Ani Eurotruck. Spojka zabírá docela jako brzo, jo? Já si to musím zjistit sám, ale dobrý. Samozřejmě musíš. Klasicky, na připomenutí, levá brzda. Nic jiného z toho levou nohou neděláš, jo? Nic jiného z toho, jo? Levá spojka, ne levá brzda, vole. Já jsem řekl brzda? Já řekl si levá brzda. Levá spojka. Ještě jednou. Takže, klasicky, ještě se to zopakujeme. Levá úplně spojka, jo? Co je? Druhou stranu máme plyn, jo? A tady máme brzdičku. Samozřejmě, my jsme profesionálové, když se pojďte, jsme na opuštěném místě. Ano, jsme na opuštěném místě, by the way, tady se nebudeme se pásat, víme, že to je povinný, nebudeme se pásat a je tady dohled, profesionální řidič už 4 roky nějak cca řidíš, ne? Přesně tak. A klasicky jednička je vepředu, jo. No, to asi, myslím, že na všech autech je úplně stejné, že jo. Myslím, že jsi seděl za tím volantem, jo, nebo... Já seděl jsem párkrát, no. Seděl si párkrát, jezdil si teďka po dvou měsících, po třech možná. Po třech měsících pauzy jsem možná jezdil. Po čtyřech. Jo, klasicky si dáme jedničku a nemůžem se rozeptat. Pro mě bychom měli dát ručku do samozřejmě, musí být ručka dole. No, samozřejmě, že? Protože to... Za... Když se podíváme, my se hýbeme normálně, dámy a pánové, my se hýbeme, ty vole. Možná ještě to tady dvojku, jo, kamo. A ty tady hodíme. Tady nám aspoň Baťa ukázal, jak se správně řídí, že? Přesně tak. Všecko vyžaduje precizní práci. Tak teďka půjde řídit Matěj. Oh, fuck. Tak to jsem zhradil, ty vole. Zajdeme okno, protože to je rozdechnutí. By the way, ještě nikdo neřídil z mých friendů moje auto. Já jsem první... Oh, já jsem výjimečný. Oh, mě by zajímalo, proč otvíráš okno. No dobré, nech to, takže ne. Máme větší volno, nechceme v autoškole, než mám v autoškole. Hlavně neurvi ty pedály, no. To auto ještě by mělo chvilku jezdit. Myslím, že to sedadlo budeš mít asi stejně, když máme přibližně stejnou výšku. Tak jo, já tě do ní kapat radši nebudu právě, víš? To asi to spravuju furt, jo, takže... Matěj, no? Tady tenhle ten klíče ti chybí k tomu, abys mohl nastartovat tohle auto. Děkuji a vážím si to, že jsem byl první, kdo to bude startovat. Když se startuje, musím mít spojku dát. Já ji většinou nemám. Tomu nemusíš bez, to můžeš bez spojky to startovat. Proč bys nemohl? To je takové sporné, jako jo. Já třeba se nerozjíždím. Já třeba se nestartuju se spojkou většinou, jo. Mě právě vždycky říká, že si mám, jako mám dát jako spojku na zem, až v ten moment startovat. Že fakt to nastartuje, jo? Jo, že to nenastartuje, jako? Ačkej, já musím se teďkat. Teď můžu už, ne? To bych musel čekat, to není diesel. To nejde nebo co, ty ani nenastartuješ, kamo. Co děláš, musíš pohnout s volantem, on je zablokovaný. A proč nenastartuješ? Joha, že to by tady je takhle stuha. Já ti jenom stuha, vole. Neurval z toho, vole. Ty jsi nějaký, on řídí kombajn prostě, jo. A tady prostě se jde do reálného auta a myslíš si, že ano. Ne, by dvě, reálně vážně jsme na opuštěném letišti, jako tady, jo. Tady nic není, vole. Ne letiště, vole, to je opuštěný prostě asfaltový prostor. Ale je to původní letiště tady. Tady je původní, tady je bývalý hangar, by the way.
mě teďka bere napadá, že vidíte poprvé takhle jako můj dash. To je taky pravda, a taky vidíte tady ten tuning jeho nový. Je tady ten tuning, jo, vždycky Fabie tuning, jo. Tady. Fabie Ferrari, vole, já ti dám Fabie. Každá jedna vymoženost dává 1 kW. Dobrý, můžeme se na to vrhnout. Takže špoješka, jednička, a ještě já potřebuji hlavně první přijít na to, kde máte spolka zaberáš. Tady mám zaberáš. Smějš, jak se smějš. To já taky, jo, já si... ruční brzda, ano, správně, ruční brzda, že jo. Ano, není možné, dívej se na mě, jedu ty vole. Takhle se jezdí, ne? Ten volant bych radši držel. Bez rukou se jezdí, ne, musí takhle počít ten drifty a vole, hodíš. Tak, vyměš tam dvojšku. Hlavně, jestli skončíme v tom poli. Tak to můžu já, ano, máte. Jestli skončíme v tom poli. Ale... máš pojištění přece, ne? Dost pro, dívejte, jako, dívejte. Pojištění je poslední věc, co bych asi tohle stupně vyřešil. Fakt, jo? Trošku citlivosti do toho, ale jak, já vím, jako dobrý. Ale každá dobrý. Brzda je jiná, pravda, to je. Ale dobrý, ne, není to špatný, jo, toto je řízení. Já nemůžu si couvnout ještě. Dáme ručku dolů, to je první pravidlo. Tak, ručku dolů, spojka na zem. Jak se ti to řadí, Jirko? Takhle, takhle. Dolů to musí tlačkat. Ty to máš dolů, protože nově to máš, že jo. To má každé auto úplně. Já vím, že... Reálně Panda, co jsem řídil, tak to měl taky na hovno pěkně. Já to na hovno taky? Moje, máš to blbost. Já vím, vidím. Takzvaně někdy jsem slyšel, že nárazem poznáte, že už je špatně. Ano, že už je pozdě na to. Že pozdě. Tak jenom takhle... Ne, ne. Já... Můžeš klidně jít divákům ukázat, jak jsem krásně zaparkoval. Kousek, no, vylez si z toho tíčka. Jsem vylezl od tím odejdeš, jo. Teď nám samozřejmě Paťas ukáže, jak se jezdí profesionálně, že? Umřu dneska kvůli tomu. A jestli skončíme dneska na střeže, tak je to tvoje vina. A taky máš ten tu. No, dobrý otáčení ty vole, jdeš pro. Ej, kdyby se toho trochu popo, tak udělal drift. No. Já. Jak moc jsem nedal. Já, ty musíš točit do leva v rychlosti a protočit kapet. A to je skoro dobrý, co? Dobrý, to bylo všecko pro tady tohle video, by the way, neberte si z nás příklad, jo. Pokud se vám ale tady tohle video líbilo a líbí se vám tady ty listy obecně videa, které dělám autoškolu obecně s Deškemem, nezapomeňte zanechat like, odběr, koment a mějte se hezky a u dalšího videa zase. Čau! Hey, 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 this is my car.